Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru. No a co tady máme dneska, asi není potřeba nějak více představovat, protože tady máme první projížďku s pendolínem. Je mi jasný, že hodně z vás si určitě říkalo, kdy už přijde ten pátek, kdy se projedeme poprvé tady s pendolínem, no a přišlo to právě dneska. Pojedeme z České Třebové do Zábřehu, protože to je úplně ideální trať na projížďku s naklápěcí soupravou, řekl bych úplně nejlepší úsek z Prahy do Olomouce, co může vůbec být. No a z Prahy na Ostravu by se taky nějaký hezký úseky našly, ale ty zatím ve hře nemáme. Upozorňuji, že hodně věcí je tady ještě takových provizorních, ne všechno funguje úplně na 100%, ale potom, co si účkem zapneme baterky, tak tady v tom rozvaděči, který ještě není úplně vymodelovaný, ale fungují tady tyhle ty dva přepínače, kterýma nastavíme světla. No a vložíme klíček řízení, který se jí otáčí takhle o 180 stupňů. No a podíváme se, jestli nám ty světla svítí. Svítí v pořádku, jinak otevírání dveří ještě nefunguje. Je tady dost věcí, které tady ještě úplně nefungujou. No a jako první si teda zvedneme sběrač, který se nám nezvedne úplně hned, protože tam ještě nějakou dobu fouká pomocný kompresor. No a po nějaké chvilce se nám ten sběrač zvedne. Když jsme u toho, tak ještě ne, ještě se vrátíme zpátky a zapneme hlavní vypínač. No a potom, co nám to tady nahoře dobliká, chvíle napětí, dobrý je to, tak můžeme zapnout pomocný pohony a můžeme zapnout hlavně kompresor, aby nám to začalo foukat. Ručička se zvedá, fouká to v pořádku. No a zapneme si taky strašně důležitou věc u pendolína a to je naklápění. Trvá to docela dlouho, než se to aktivuje, to znamená včas si to zapneme. No a teď teprve vylezeme ven a ukážu vám to, co jsem vám chtěl ukázat. Ten sběrač je totiž značně specifický, protože on není ukotvený na karoserii jako takovou, ale on je ukotvený pomocí takových dvou oblouků, půloblouků, řekněme, do podvozku, a to z toho důvodu, že když se naklápí karoserie, tak aby se nenaklápil ten sběrač. Sběrač se vám teda naklopí jenom tak, co dovolí převýšení kolejnic v oblouku, ale ne ještě o dalších x stupňů, kolik to je, to si řekneme později, jak se naklápí karoserie, no protože pak by taky mohlo hrozit, že byste to někde mohli potrhat, kdyby už se ten sběrač klopil moc. Tak, nádhera. Akorát se nám to naklápění aktivovalo. Co se týče toho kompresoru, nebudem to protahovat, pomocí rychlého startu si to dofoukáme hned. Brzdič ještě nemá nějak popsaný polohy, každopádně někde tady je poloha jízda, tady je EDBčko a tady pak dvojklikem se přesto dostanete, jdete do vzduchu. To znamená, pokud si to takhle zabrzdím vzduchem, tak nám půjde nahodit VZ-ka. Jinak samozřejmě směr, světla máme, všechno máme, pak si ještě ukážeme automatiku. Teď by teda měla jít ta VZ-ka nahodit. Klasická LS90, nic neobvyklýho. No a to je asi víceméně všechno. Co se týče té automatiky, tak takhle ji aktivujeme. No a teďka tím cvakáním dopředu se přidává rychlost po 5 kilometrech. To znamená, že za každých 200 milisekund, co tam tu pálku máte, tak to stoupne o 5 km za hodinu. To znamená, teďka vidíte, že jsem to zvedl na 20. Když to tam podržíme necelou sekundu, tak čistě teoreticky bychom tam měli dostat 40. Jak se mi to povedlo? 45, už jsem to přehnal, jedno cvaknutí zpátky by nám mělo dát 40, nesmíte cvaknout zas moc rychle, no prostě všechno je to takový, že je potřeba se to naučit. Tak, vrátíme do jízdy, tady je potom švih, což poznáte podle toho, jak se to přebije, no a já myslím, že to je všechno. Já myslím, že to je úplně všechno, máme to povolený, takže VZ-ka reaguje, to je v pořádku. Srovnáme si pohled tak nějak, ať to hezky vidíme. No a pomocí dvojkliku se dostanete jakoby do té první polohy a potom už tady takhle krásně můžete jít do výkonu. No, co bychom si tady ukázali, co už funguje. Samozřejmě voltmetr, který je geniálně vymyšlený, protože když se podíváte, tak on je jakoby univerzální pro všechny tři napěťové soustavy. To znamená, my když jedeme na stejnosměru, tak se řídíme podle tady téhleté stupnice, kdybychom byli na střídavině, řídíme se podle té horní. To je první věc. No a co se týče tady poměrný tah jako takovej nikde nevidíte, ale podobně jako na některých německých mašinách třeba tady máte tažnou sílu, to znamená, že teďka je do plusu, když budeme brzdit EDBčkem, bude do mínusu.
to asi není nic zas tak neobvyklýho. No a pomalu ale jistě jedem. Zatím teda na 40, dokud jedeme přes vyhybky, každopádně už to vypadalo i, funguje pohled z okna? Funguje, to mě ještě nenapadlo ani zkoušet. Když už to máme srovnaný, tak to můžeme zvednout na nějaký 60, kolik jsem tam dal? 60, dobrý je to. Protože traťová je tady 60, když už nejedem přes vyhybky, i když správně bychom měli ještě chvíli počkat. No a tady potom budeme mít 120, no a valíme směrem na Třebovice v Čechách, no a dojedeme hezky až do Zábřeha. Uvidíte, že to bude docela rychlý, protože ty rychlostníky pro naklápěcí soupravy asi nemáme úplně ještě zažitý. Ani já, ani vy, co hrajete tenhle simulátor, protože to nemá nějak jako moc smysl, když nebylo s čím jezdit, ale teď se bude situace měnit. Tak, jak dlouho to tam musím podržet, abych tam dal 120, 95, tak ještě vteřinku a mělo by nám to dát 120, 115 a teď tam bude 120, pokud jsem to necvakl moc rychle. Jo, zadaná rychlost, skutečná rychlost, to je asi jasný, tady na tom není moc co vysvětlovat. Ještě tady dost věcí chybí, tady víceméně funguje asi jenom lampička a to je tak všechno. Tady potom bude vysílačka a hromada dalších věcí. Třeba funkční PZBčko a tak dále a tak dále. No, tady máme připravte se ke stažení sběrače, takže to budeme pro jistotu hlídat, jestli nebudeme muset stahovat. No a ještě jedna důležitá věc, naklápění funguje až od 75 km za hodinu výš. To znamená, když jsme se tam vlnili přes ty vyhybky a jeli jsme 30 nebo kolik, tak to naklápět nemohlo a nikdy by chtělo. No ale teď, až se dostaneme do nějakého oblouku, tak uvidíte, že už to klopit bude. Omlouvám se, kdybych trochu chraptěl, nějak mě teď úplně nefungujou hlasivky v poslední době, ale myslím si, že jedno 20-minutový video s pendolínem zvládnu a když Dominik řekl, že je to připravený na nějakou první verzi, která se může ukázat, no tak jsem prostě neváhal a říkal si jo, Určitě to musím natočit, protože na to určitě hodně lidí čeká. Tak, teď se omlouvám, že jsem v oblouku se podíval ven, čímž jsem vám trošku možná zkazil ten požitek z toho naklopení, ale tady to ještě není tolik. Budou mnohem prudší oblouky a hlavně taky s vyšší rychlostí. No, odpojila se nám trať na Brno a tady teď bude první rychlostník svislej a je na něm 140. Takže tam cvaknem 140, tyjo, já jsem dobrý. A necháme, ať nám pendolínko krásně zrychluje. No a tady teď vidíte, jak luxusně je to naklopený. Já se pokusím vám dát dost nahlas zvuk, ale věřte, že ono tady v tom pendolínu to není moc slyšet. Zvenku, no, trochu, ale ne moc. Takže tady fakt akorát takový nějaký vibrace a tak, ale je to krásně tichý. No a to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct. No, máme tady skoro 140, no a chtěl jsem se dostat k tomu, jak to funguje s tím naklápěním. Maximální úhel náklonu, který konstrukčně ta jednotka zvládá, je 8 stupňů. To znamená, že o 8 stupňů na jednu nebo na druhou stranu se může celá ta skříň naklápět. Ovšem, u nás v našich podmínkách se setkáte s maximálním náklonem 6,5 stupně. No a teď, abych to vysvětlil, jak to funguje. Tak tady, dobrý, rozjedem se na 160 a pak budem pokračovat v povídání. Tyjo, já to fakt umím, ty skoky po těch 20. Dobrý je to. Valíme tady jak v letadle, hezky na 160. No, abych vysvětlil, jak je to s tím náklonem. Když si představíte nějaký jednoduchý oblouk, do kterého je, já nevím, 120, no a pendolino tam má rychlostník pro naklápěcí soupravy třeba 150 a dosahuje toho náklonu řekněme 6 stupňů. Ovšem, kdybychom tam dali 160, tak už by se třeba naklonil o 7 nebo o 8 stupňů, takže je to zase o těch rychlostech, jak moc rychle vy dovolíte těm naklápěcím soupravám jízdu tím obloukem. Jinak v našich podmínkách se s naklápěním a rychlostníkem pro naklápěcí soupravy setkáte i na jedné trati, kde
Pendolino opravdu nejezdí a to je trať z Chebu do Německa, kde jezdí německé jednotky a teď si nepamatuju tu řadu. Každopádně jsou to naklápěcí jednotky, když byste jeli tím spěšňákem nebo co to je, řekněme, z Chebu do Norimberka, jsou to naklápěcí jednotky. No a z Chebu ještě na našem území je tam pro naklápěcí soupravy 160, takže tam dýzlová naklápěcí souprava se taky projede 160. To mě jen tak jako mimochodem napadlo, protože to byl opravdu zážitek, ta cesta Norimberg-Cheb. Takže to jsem asi řekl to podstatné, co jsem chtěl. No a teď už pomalu lejstě valíme do Rudoltic, kde si musíme hlídat stahovačku. No jo, a ještě tady v tom, jak to klesá, krásná věc. ARR-ko vám brzdí EDBčkem na základě tady požadovaného tahu. To zná stejně tak jako do, jakoby řekněme, v kladném směru, tak i v záporném, protože vidíte, že to přibržďuje. Ale když bych sjel na nulu, tak on nám přibržovat nebude a úplně bez problému by tady tu 160 překročil. Tak, teď nevím, ono už to tady asi není dostatečný sklon, tak nám ta rychlost stoupat nechce. Ale prostě teďka, když to dám do výkonu, tak uvidíte, že on teď teprve zas přibrzdí. No dobře, nepřibrzdí, protože tady už ten sklon není. Tak a takhle to hodím úplně do nuly, to je něco jako malá velká nula US a tak dále. Tak, co stahovačka? Dobrý, pohoda. Takže teďka dvojklikem se dostanete z té velké nuly do malé. No a teď už takhle krásně můžete přidávat. No a tady třeba 130, 135 tuším, no ale pro Pendolino 160. A vidíte, že ten náklon je fakt jako brutální. No, teď bude chvilku rovinka, takže trošku více času věnovat se něčemu jinému. A tomu něčemu jinému je, že jsem chtěl poděkovat členům, protože už dlouho jsem neděkoval. No a novými vláčkaři jsou Devix, Milovník vlaků Race.cz, Vše kolem vlaků, Michal Vrbka, Dr. Whitewash, Terry, no a dva noví super vláčkaři jsou Lukáš Zima a Mavlik ŽPCZ. Takže díky moc všem za podporu. No a my už valíme tady touhle krásnou rovinkou z Krasíkova, teda z Krasíkova, z Rudoltic do Krasíkova. Tady si toho naklápění momentálně moc neužijeme, protože tady jsou jen takovýhle lehký obloučky a jinak je to víceméně rovina. No, ještě jednu věc jsem chtěl říct, co se týče toho naklápění, tak když zvyšujete rychlost, tak vám to klopí až od 75, ale když tu rychlost snižujete, tak vám to klopí až do 65. No a je tam samozřejmě nějaká jakoby vůle, aby si to s váma nehrálo úplně z jedné strany na druhou, to znamená, že pokud byste nějak jeli těsně kolem těch mezních rychlostí, tak vám to nebude klopit tam a zpátky, ale bude se to chovat nějak přirozeně, aby to nebyla úplně horská dráha. Ale to všechno ještě musím postupně vyzkoušet. Zatím s tím mám tady najeto pár kilometrů a už tak jsem z toho nadšenej, doufám, že i vy. Tak, tady pojedeme zase trošku do oblouku, tak se naklopíme. Jinak, kdybychom to naklápění vypnuli, tak s tím můžeme jet normálně podle horních rychlostníků, tedy ve výsledku ne zas o tolik pomalej. Není v tom absolutně žádný problém. Tak jo, tak valíme tady hezky po rovince. No a potom v Krasíkově, tam to teprve začne. No a zejména úsek Krasíkov-Hoštejn, dohromady je tam těch tunelů, že jo, tady 3 a pak 2, takže 5. No a ten prostřední je osamocený, jak jsou to dvojice, tak tam kolem něj tam je 130 a Pendolino tam má tuším 160 a tam teda mám pocit, že ten náklon byl úplně největší. Jestli poznám ten oblouk, který se mi tak líbil, tak vás na to upozorním. No a teď už přijíždíme do Žichlínku a budeme během chvíle v Krasíkově, kde je tuším jenom 150, takže si na to budeme dávat bacha. Tak, paráda. Tady to už je poslední stanoviště autobloku a je tady 150. Což znamená, že úplně v klidu, jenom takhle EDBčkem, když dáme maximální EDBčko, tak dívejte se, jak nám to leze do záporných hodnot. A bez problému o těch 10-15 km za hodinu přibrzdíte během chvilinky, žádný stres. 151. Krása, můžeme to tak nechat.
zkusíme to zhodit, jestli se mi to povede o 10, jo, stopade, povedlo ku podivu. No a víceméně to můžeme možná nechat ve výběhu, nebo ne, pojedem, nesmí mě to zdržovat, tady totiž míň jak 150 nebude, tam pak bude za 160, takže dobrý. Prohučíme Krasíkov, pojedem do tunelů, no a tady to bude teprve jízda. Fakt jak v letadle, tak pojďme, krásně se naklopíme. Ještě jsem si vzpomněl na jednu věc, schválně mi můžete napsat do komentářů, ono už to tam jezdí dlouho a pravidelně, takže už vás takových asi bude hodně, ale kdo jel někdy pendolínem na trati z Plzně do Chebu, protože to si myslím, že je jako extrémní zážitek. Tady přece jenom Praha Ostrava, těch hodně klopících míst máte minimum, ale kdo někdy jel Plzeň Cheb, tak mi dá za pravdu, že to je jako šílenost. No, během chvilky zase 160, což znamená, že tam dáme plnej CRS, ať to jede. Ono to pendolino není nějaký extra výkonný, nedosahuje to žádné extrémní akcelerace, ale vzhledem k tomu, že je to, řekněme, rychlovlak s hodně uvozovkama, tak to prostě není požadavek na nějaký koupří městskou dopravu, kde byste potřebovali akceleraci a tak dále, takže to prostě funguje trošku jinak. No, tady teď máme vlastně v celém tomhletom úseku, kde teď je 140 a teď bude jenom 130, tak pro pendolino je tady celou dobu 160, až vlastně do Hoštejna, kde je 140, 130, no uvidíte. Nemění se to tady zas tak často, takže i když jsem to tady jel asi dvakrát, tak není jaký problém si to zapamatovat. Tak, tady před tímhle tunelem je teda ta 130, to je ten osamocený tunel, jak už jsem říkal. No a za ním podle mě, tam si myslím, že to klopilo úplně nejvíc. Tak, nádhera. Projedem to tunelem. A tady teď sledujte ten náklon, jo, doprava. A teď tady ten levej oblouk je zase jako hodně prudkej. Úplně šíleně. A ještě bychom si mohli ukázat ten sběrač, že si to stihneme. Jo, podívejte se, jak on je vybočený na boku. Tady se teda koukám, že další vozy neklopí úplně tak, jak by měly. OK, tak přece jenom je to pořád work in progress, ale sledujte teď, jak se zase narovnal ten smeták. To je přesně to, co jsem vám chtěl ukázat. A teď už hlavně nesmí zapomenout na to, že tady budeme mít jenom 140. Tak, hodíme tam plno EDBčko, ale nevím, jestli to bude stačit. Ono to tady přece jenom klesá. A ta 140 už tady bude brzo. 51, no, asi nám to úplně nevíde, tak hrábneme i maličko do vzduchu, jenom takhle úplně lehce, abychom tam fakt měli poctivých 140. No a teď to ještě maličko přibrzdíme na těch 130, protože pak přes stanici jako takovou už je jenom 130. No, tak jak jste viděli, tak jsem sám zjistil, že nám neklopí další vozy, ale jak říkám, je to zatím prostě jenom prvotní verze a je tady hodně věcí, co se musí upravovat, takže prosím, neptejte se, kdy to bude, ale jak vidíte, tak do takovéhle podoby se to dostalo fakt hodně rychle. Teď samozřejmě přichází ta fáze, kdy se musí vyladit úplně všechny chyby a nedostatky, což pak kolikrát trvá mnohem déle, protože je hromada věcí, o kterých se bavíme s Dominikem, jo, a tohle se chová tak, a má to tak být, nebo nemá, jo, a teď musím zjistit něco, jo, takže fakt těch věcí, co se musí vyřešit a vyladit, je strašně moc, takže ta cesta je ještě poměrně dlouhá, ale rozhodně je to na dobré cestě. A svítí nám stahovačka. Já jsem se netrefil. No, tak možná trochu se zpožděním, vzhledem k tomu, že ten smeták máme hned tady na tom voze, tak to asi jsem nestihl úplně dokonale stáhnout, ale to nevadí. No a teď během chvilky můžeme jít zase do výkonu. Máme tam 130, já jsem to z těch 160 ani nesnižoval, protože tady než uděláme 150, tak to bude chvilku trvat. A 160 je tady už za malou chviličku, takže já myslím, že to nemusíme nějak moc řešit. Máme tam 140, první tunel a tady mezi tunelama už je myslím ta 160, takže to by mělo krásně vyjít. Tak, nádherně to prolítáme a klopíme, kolik tam máme, 147 a míjíme rychlostník 160, takže nám to vyjde úplně přesně. No a budeme to moct rozjíždět na 160,
Tady se to rozjede hodně rychle, protože tady, jak víte, tak to do Lupěného pěkně klesne. No a budeme za chvíli v Zábřehu, kde si cvičně zastavíme, ačkoliv Pendolino v Zábřehu nezastavuje. Ačkoliv, ještě jedna věc jsem chtěl říct, jak jsme vyjížděli z Třebové a stáli tam, tak to zase taková fikce nebyla, protože ranní 241 do Košic v Třebové zastavuje. Tak, teď vidíte, jak nám to začalo přibržďovat, jo? Když bych to dal do nuly, přibržďovat to ale nebude. Když bych zabral, přibržďovat to taky nebude, protože už to není potřeba. Každopádně my už to hodíme do výběhu a necháme dojet, protože tady už za chvilku bude zase nějaký snížení rychlosti, ale ne příliš razantní. Zase Pendolino má přes Zábřeh tuším 140, což jako je fakt docela dost. To uvidíte za malou chvíli. Tak, 110 nás nezajímá, nás zajímá tady těchto těch 140, což když hned tam nasypem to EDBčko, tak na 140 přibrzdíme v klidu. Protože už jsme nejeli ani těch 160, jinak to EDBčko tady funguje takhle kontinuálně, ale to se taky bude upravovat, ono údajně jsou tam jenom nějak dvě polohy, že máte nějakou třetinu nebo plný, což když si uvědomíte, jak Pendolino brzdí, tak tam v tom EDBčku těch možností za stolik není. Tak, no necháme to přibržďovat. No a tady vidíte, že my místo 110 nebo 115 jedeme prostě 140, jo, což jako je poměrně hustý, co si budeme povídat. Tak a teď dvojklikem zase přejdeme do vzduchu. No a necháme to brzdit takhle i vzduchem. Brzdí to docela dost, tady ještě rozhodně proběhnou nějaký úpravy, protože by to nemělo být tak strašně citlivý na ten vzduch. Tak, teď ho dvojklikem zase povolím, teda kdyby se mi to povedlo, protože jsem to trošku zbytečně přebrzdil. No a tady už máme zase hezky 106. Tak, my to ale necháme brzdit tím EDBčkem. No a pak pomocí vzduchu nějak se pokusíme zastavit, ještě nevím úplně jak, ale nějak, aby nám to hezky vyšlo. Tak, teď už asi můžu přejít do toho vzduchu. Tak a někde tady kousek za tou střechou, už to tam určitě máme celý, takže takhle můžeme bez problému zastavit. Tak, povolíme to, ať tam toho vzduchu nemáme narvanýho tolik. No a to je všechno. Dojeli jsme do naší cílové stanice Zábřeh. Já doufám, že se vám tohle první projížďka s Pendolinem líbila. Pokud jo, nezapomeňte na palec nahoru. Myslím, že Dominik si zaslouží velkou pochvalu, no a jsem zvědavej, jak to teďka půjde dál, no a kdy bude finální verze Pendolina. Ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se krásně, nezapomeňte na lajky a budu se těšit zase příště. Pro dnešek, čau čau.